Takže dobrý den, pane předsedo, prosím, vážené kolegyně, vážení kolegové, vážení spoluobčané, já mám tady asi 10 návrhů, témat, které bychom mohli diskutovat a měli diskutovat, protože jsou pro občany České republiky důležité. My jsme byli přesvědčováni... Ano, kolegyně, kolegové, požádám vás o ztišení, aby měl řečník důstojný prostor ke svému vystoupení. Děkuji, můžete pokračovat, prosím. My jsme byli ujišťováni panem premiérem Fialou, že jde o konsolidační balíček. A my jsme tvrdili ne, není to pravda, jedná se o daňový balíček. No a samozřejmě měli jsme pravdu. Takže první bod, který navrhuju k debatě, je výdaje za léky v České republice zdražily nejvíc v Evropě, skokově rostou kvůli inflaci a zvýšení DPH, co způsobila vláda Petra Fialy. Nejhorší ministr zdravotnictví v historii naší země, který je tady přítomen a který zničil reformu psychiatrické péče, zničil náš národní boj proti rakovině, zničil projekt jedinečné onkologické nemocnice v Praze, tak k tomu neříká nic. Pan ministr komentuje Silvra, to je kohout, strašně slavný. Představte si, že ho komentovali 3 ministři. Rakušan, Výborný, Válek a ta paní, co kandiduje na všechno. Snad se povede nějaká funkce. Takže co se tady říká v médiích? A já znovu opakuju, když tady mluvím, tak mluvím vyloženě, že opakuju a informuju lidi o článcích z médií. Takže výdaje za léky skokově rostou, do konečné ceny se promítá inflace i zvýšení daně z přidané hodnoty. No a kdo tady způsobil inflaci? Fialova vláda. Čím? Tím, že nezastropovala cenu elektřiny. No a v tom článku se píše o tom, jak ty léky zdražily. No, tady je lékárník Marek Hampel a říká, krabička Paralenu 500 mg 24 tablet stála v jeho lékárně v malém městě 39 korun a každý rok podražila a teď stojí 63 korun. Oproti loňsku se její cena zvedla o 12,5%, takže za ty léta o několik desítek procent. No, stejné je to s Ibalginem, který začátkem roku 20 stál 159 korun a zdražil o 53% a celkem o 13%. No, takže pan ministr, tak teďka nediskutuje o tom, že léky nejsou a už nás obezpečil, že ten NDR on vlastně nikdy nebude. Že pan ministr je tak neschopný, že není schopen jít za Zentivou, kterou tradiční strany zprivatizovali za 2,5 miliardy a dneska má hodnotu 150 miliard a předložit jim seznam léků, které by měla Zentiva v České republice vyrábět. Tak, jak to udělal francouzský prezident, který je tady dnes na návštěvě, že navštívil francouzského výrobce, předložil jim 150 léků a samozřejmě se s nimi domluvil. Stejně to mohl udělat pan ministr zdravotnictví i s panem premiérem, ale jelikož jsou oba totálně neschopní, tak to neudělají. Nenavštíví tu Zentivu a nezeptaj se, no, chcete nějakou daňovou pobídku, chcete nějakou jinou pobídku, tohle potřebujeme, abyste tady vyráběli. Ne, to oni neudělají, protože zkrátka to neumí. No, další článek, který tady je, říká, léky zdražily nejvíc v Evropě, ale ministerstvo nevěří. No tak samozřejmě pan ministr, podle příkladu pana premiéra, když to tvrdí Eurostat,
a OECD a švédský ústav TLV tak tvrdí, že to není pravda. No tak samozřejmě, že je to pravda. No celý problém je v tom, že pan ministr vůbec nechápe, jak ty léky se nakupují, jak se obchodují. Kdyby si zavolal například takový řetězec Dr. Max, který bude mít už nevím kolik, 3000 lékáren, no tak by pochopil, že nakupovat léky podle spotřebního koše a brát v té nejlevnější země, členské země Evropské unie, je blbá strategie. Protože pokud ty jiné země nabízejí lepší ceny, tak samozřejmě potom máme problém s léky. No, takže já myslím, že ty věci, které se tady dějí v našem zdravotnictví, a uslyšíme, že některé pojišťovny nemají peníze, například taková vojenská zdravotní pojišťovna, pokud jsem slyšel, taky má problémy. No a co dělala vláda, tahle vláda? No hned, jak nastoupili, vzali 14 miliard českému zdravotnictví, no a potom samozřejmě slyšíme, jak dlouho se čeká na operace, například páteře, někdy je rok a půl, jak dlouho se čeká na vyšetření u některých přístrojů, které my jsme jim zařídili. Všechno, co pan ministr otvírá, ten pavilon prevence v Brně, nepodílel se na tom vůbec ničem. I ten pavilon IKEMu nový, kde se dějí podivné věci v tom IKEMu, protože je to jedno z nejlepších transplantačních center v Evropě, ani na tom se nepodílel. A na dalších věcech, protože od nástupu vlastně ani ten plicní pavilon profesorce Vašákové v Tomajerce, který otevře v květnu a bude moderní, tak nic zkrátka, nic. A nějaké projekty vzdělávání sester místo 7 let 4, nebo motivace sester, nebo podpora komory sester, tak to pana ministra vůbec nezajímá. O to víc, ale je strašně aktivní na Twitteru a samozřejmě dělá tam politiku. Takže včera komentoval kohouta Martina Hlaváčka. Silver je slavný, už má 1 300 000 sdílení na sítích, kromě Twitteru, kde rozpoutal totální nenávist. Takže minimálně 1,5 milionu kohout Silver od našeho europoslance Hlaváčka by se mohl stát symbolem boje českých zemědělců proti ukrajinskému zboží, které často neodpovídá těm standardům. No, takže to je první bod. Druhý bod je, pan ministr tady mě sleduje, to je super, takže pane ministře, speciálně pro vás, druhý bod se jmenuje Proč Silver nemá rád ukrajinské obilí? No, takže začneme od článku Deník N, antibabišovský Deník N. Komu to patří? To jsou ty hodnotoví zakladatele, ty podnikatele, ty správní podnikatele, kteří mají ty hodnoty, stejné hodnoty, jak tato vláda. To je ten Fritz, Hájek, Horáková, Vohánka, Winkler. No a titulek zní, že Babiš na videu s kohoutem označil ukrajinské obilí za kontaminované. Na hraně šíření poplašné zprávy, reaguje pan ministr Výborný, a že údajně moje slova jsou v přímém rozporu se šetřeními, která průběžně provádí Státní zemědělská potravinářská inspekce. No, tak pojďme si to říct, jak to teda vlastně všechno je. Tak, můžeme začít od článku našepraha.cz. Otrávené ukrajinské obilí a kuřecí maso opět v obchodech. Tentokrát je to vážné, varují komory. Ukrajinské obiloviny, olejniny a kuřecí maso obsahují jedy. Podle laboratorních testů obsahují salmonelu, zakázané pesticidy, genetické modifikace a mykotoxiny. Dokládá to nedávný nález polského nejvyššího kontrolního úřadu, ten zkontroloval 73 vzorků obilovin dovezených z Ukrajiny. U 17 z nich zaznamenal bakterii salmonely,
doufám, že všichni spoluobčané poslouchají, v 17 případech také zakázané pesticidy a u 11 vzorků genetické modifikace a 6 vzorků mykotoxiny upozornila Agrární komora České republiky na svých stránkách s tím, že stejné se dováží k nám. Takže pane ministře, Agrární komora, to je ten váš partner, to není ten Jandejsek, kterého jste všichni dehonestovali a udělali z něho nějakého proruského, nevím co. No a pokračuju. Stejné varování vydala i Státní zemědělská potravinářská inspekce SZPI na základě průběžných výsledků plánované mimořádné mikrobiologické kontroly. Varujeme spotřebitele před dvěma šaržemi nebezpečného kuřecího masa. Laboratorní rozbor u nich potvrdil přítomnost bakterií rodu Salmonella infantis, které jsou původcem onemocnění salmonelóza, varuje Česká inspekce. Závadné kuřecí maso z Ukrajiny se přebaluje na Slovensku, ano, tam se to přebalí, jakože EU, a vozí do Česka. Jedná se o kuřecí řízky značky Henny, které prodává tady jeden řetězec, nebo mražené kuře Qualico. Jo, takže naši spoluobčané by si měli dát na to pozor. Dále, na Slovensku opět potvrdili překročené množství zakázaného pesticidu chlorpyrifos, obilí dovezené z Ukrajiny. Slovenský ministr zemědělství navrhuje zákaz ukrajinského obilí. Mimochodem, vážení spoluobčané, Česká republika je jediná, která se nepřipojila k Polsku, Maďarsku a Slovensku a nezakázala dovoz ukrajinského obilí a dalších výrobků. Tak. Můžu pokračovat. Skandál. Otravené ukrajinské obilí má první oběť. Kaufland stáhl mouku. Agrárníci varují před vajíčky a kuřecím. 19.4.2023, článek naše praha.cz. V České republice se strhla vlna paniky z dovezeného ukrajinského obilí, které je podle testů slovenských státních laboratoří zamořeno toxickým pesticidem chlorpyrifos. Maďarsko oznámilo, že obilí je také geneticky upraveno, což má další zdravotní následky. Jedy se objevily i ukrajinské kukuřici. Kontaminované ukrajinské obilí zakázali skoro všichni, jenom ne Česká republika. To čtu článek, jo, aby zase hejtři na Twitteru nešíleli. Jenom čtu veřejně dostupné informace. Takže Kaufland oznámil stažený kontroverzní mouky. Ukrajinské obilí obsahuje vysoce nebezpečné pesticidy. To všechno se dá dohledat, pane ministře. Další testy potvrdily otrávené ukrajinské obilí pesticidy. Slováci jej pálí, Češi se snaží ututlat. Tady se píše, jo, to já len opakuju, co tady je. Potravinářská komora Česka. Ukrajinci krmí zvířata masokostní moučkou nebo GMO, geneticky modifikované plodiny. Ano, tomu se Evropa brání, údajně jsou karcinogenní. Jo? Takže může někdo dostat rakovinu. Tady mám kopii, fotka, kuřecí prsní řízek. Chov Ukrajina, porážka Ukrajina, zpracováno na Slovensku. No, takže já tady to můžu číst i celé hodiny, jo, takže nic si nevymýšlím, no a Silver se jasně vyjádřil. Já myslím, že to všichni věděli. A když teda dělají ze mě, jsem se dozvěděl teda, že lidi, kteří mluví se zvířaty, mají psychózu, jo, tak nevím. Tak mi někteří říkali, že ta Arabela taky mluvila ze zvířaty. No tak dělám si z toho srandu, protože s touhle zoufalou vládou, která ničí naše životy, ohrožuje naše životy, hlavně pan Válek a teďka i pan Výborný, nic jiného nám nezbývá. Titulky, protože samozřejmě dneska se tady zase vymluvíme, dáme to na sítě, aspoň lidi něco se dozvědí, protože provládní média jako Deník N, který tady dělá nějakou propagaci panu ministrovi, tak víme všichni, o co jde. Takže problém je v tom, že pan ministr tvrdí, že chce
našim zemědělcům pomáhat, nicméně tato vláda a Ministerstvo průmyslu jasně přikázala naší velvyslankyni v Bruselu, aby hlasovala pro prodloužení ty smlouvy na dovoz ukrajinských zemědělských a potravinářských výrobků, ale je tam taká nějaká naděje, že to zastropují, protože my samozřejmě kvůli Ukrajině a hlavně naše vláda, která je víc proukrajinská než pročeská, uděláme všechno. Tady mám i takový test, nějaká kontrola, pšeničná mouka, hladká světla, kategorie nebezpečné potraviny. Jo? Dovozce Altin IM Group, Ukrajina, 9.10.23. Takže je to tak, i když se to nelíbí, co ten Silver tam, teda co já jsem říkal tomu Silverovi, další článek, šestinásobně překročeno. Inspekce vyhmátla mouku z Ukrajiny a pokud někdo neví, možná pan premiér to taky neví, ten objevil tu Nutellu, tak ta mouka se vyrábí z obilí, si představte. To ono některé, kteří jako nechodí do praxe, tak to tak je. No, takže tady mám další, to je Ústřední kontrolní a zkušební ústav zemědělský. Výsledky kontroly krmních surovin původem z Ukrajiny. Takže pane ministři, i ten kohout, i ty slepice, a kohout Silver jsem byl překvapený, má jenom jednu slepici, tak oni žerou, představte si, i kukuřici, tady byl záchyt, byl těžký kov, tam byl slunečnicový šrot, tam byl chlorkemvat chlorid, jo. Takže zkrátka, to jsou všechno vaše čísla, tak já nevím, proč to popíráte, já chápu, vy říkáte, že já dělám politiku, já nedělám politiku, já mluvím tak, jak to je. Tady mám přehled odebraných vzorků například drůbežího masa do laboratoře původem z Ukrajiny. To je zase vaše inspekce. Jo, tady je kuře bez drobu, nevyhověl, salmonella infantis, sama salmonella infantis, kuřecí prstní řízek a tak dále. Tak je to i v krmných směsích, no a samozřejmě o tom se u nás mlčí, protože provládní média o tomhle nemluví, protože si zvolili tuto vládu, tak proč by vlastně o nich takhle mluvili, i když jsou to jasná, jasná fakta. No, takže to je ten druhý bod. Další bod je, ten se jmenuje, komu patří půda, zemědělská půda na Ukrajině. Tak, já jsem si k tomu dohledal, ale ještě abych dokončil ten druhý bod. Takže pan ministr, místo toho, aby se připojil Polsku, aspoň teda, když už ne k Maďarsku a Slovensku, protože ty nemáme rádi, protože tam jsou premiéři, které nezvolila Evropská komise, ale občané, tak byla prodloužena ta smlouva na dovoz. Jasně byla prodloužena a Česká republika hlasovala pro, bohužel pro. Jo, takže ty řeči, že je byrokracie, jasně, že je byrokracie, ale ty zemědělci dneska s tím obilím budou dělat co? Někteří přišli a říkají, no tak půjdeme na ČES a budeme to pálit, protože nám za to nikdo pořádně nic nedá. No tak na Ukrajině nemají ty standardy, jak v Evropské unii, je to politika samozřejmě, ale nemyslím si, že bychom kvůli tomu měli zásadně ohrozit celé evropské zemědělství. A to se děje a to vidíme ve Francii, v Německu a všude. Takže není to o byrokracii, ale je to o tom, že je tady nekalá konkurence. No, takže ta půda, to je bod 3. Tady mám x článků a samozřejmě my žijeme ve světě, kde člověk neví, co je pravda a co není pravda. Tady mám materiál Válka a krádež, převzetí zemědělské půdy Ukrajiny. Tady mám Ukrajinci se bojí o půdu, prezident Zelenský chce prodat cizincům, to je článek z 15. listopadu 2019. Pan Zelenský se stal prezidentem 20. května
2019 a ten rok jsem ho i navštívil jako premiér. No a samozřejmě já jsem z toho zmatený, protože pokud tady se píše, že většina ty půdy nebo třetina patří nadnárodním společnostem a oligarchům, kteří to zaparkovali na Kypru, no tak samozřejmě potom ty Ukrajině, pokud je to pravda a pokud oni samozřejmě otáhnou veškerý zisk z Ukrajiny na Kypr a do různých offshorů, tak komu vlastně my teda pomáháme na Ukrajině. Tak to by bylo zajímavé, kdyby možná pan ministr se zeptal, jestli bychom mohli dostat nějakou oficiální relevantní informaci o tom, protože pokud bych to tady četl, ten materiál, který je teda strašně zajímavý, tak tady je zase jiný materiál, že ta půda, ten prodej půdy je zakázán zahraničním investorům, takže já jsem z toho zmatený. No, škoda, že naše tradiční strany, teda hlavně ODS, nezakázala prodej půdy cizincům, jak je to v Maďarsku, v Polsku nebo ve Francii, vlastně nepřímo, kde cizinci nemůžou kupovat půdu, protože samozřejmě k nám přišlo x různých finančních investorů, kteří zainvestovali, ano, no, ale tu půdu nechávají vlastně obrábět našim zemědělcům, kteří platí nájem a stále vyšší, protože tahle vláda samozřejmě navyšuje daně i u nemovitostí. No, takže to je ten další bod. No, bod 4. Ukrajině chybí ukrajinští vojáci. Tak to je jako skutečně velice zajímavá věc. A já tady budu číst jenom titulky, protože už slyším tu propagandu a jak na mě útočí a co všechno teda vlastně by jsem si dovolil říct. Takže tady je titulek. 650 tisíc Ukrajinců se vyhýbá bojům. Jo? To je jeden titulek. Mladá fronta dnes, 29. února. Tady je rozhovor s náčelníkem generálního štábu armády české bývalým, Jiří Šedivý. Titulek: Ukrajinští muži utíkají z vlasti. Další titulek. Ukrajinský minister zahraničí Dmytro Kuleba se obrátil na Ukrajince, kteří uprchli před válkou ze země, aby se vrátili a pomohli Ukrajině bojovat a přežít, říká jejich ministr. Další titulek. Jako druhá armáda tisíce Ukrajinců se vyhýbají bojům a skrývají se na západě. No. Další titulek. Kvůli mobilizaci se necítím venku bezpečně, říká Ukrajinec. To je prosím provládní, co to je, Seznam nebo Novinky, to je stejná parta provládní. Takže, no, a to konto, ano, a víme, že je to problém, tak u nás pan prezident i náčelník generálštábu začali mluvit o odvodech, o povinné vojenské službě a tak dále. A já tomu nerozumím teda. Pokud u nás máme 90 tisíc Ukrajinců mužů, ano, tak a v Evropě jejich stovky tisíc, tak a pokud pan náčelník generálního štábu Řehka není schopen získat do naší armády profesionální vojáky a ze 7 tisíc vybral jenom 600, no tak je to všechno divné, ne? Takže samozřejmě dneska se pravda neříká, protože jenom blázen může chtít válku. A když paní Schillerová mluvila o míru, tak všichni ty chcimírové, včetně mě, tak jsme byli proruští, co je samozřejmě totální nesmysl. Totální nesmysl. Ano? Takže dneska je tu Emmanuel Macron. No ještě nedávno byla konference, kde se údajně mělo mluvit o tom, které státy by poslali, státy, členské státy NATO by poslali své vojáky do války na Ukrajině. No.
Tak samozřejmě v médiích se to nedozvíte, ale já vám můžu říct ze zákulisí, že to byly Polsko a pobaltské země. Takže bylo to na stole. To, že potom pan francouzský prezident z toho vycouval a potom, že rychle naši to dementovali, tak tyhle úvahy tady jsou. No, a Ukrajinci mají ten problém, že nemají vojáky. Tady je, nevím, z Twitteru někdo, doufám, že to není nějaký dezolát, nějaký Vojtěch Boháč, píše, ukrajinský předseda vlády dnes při projednávání mobilizačního zákona řekl, že jedním z kritérií pro odvod bude průměrný plat člověka a peníze odvedené na daních. Zajímá mě, jak to vnímáte. Je spravedlivé, že kdo hodně vydělává, odvádí státu, tak nemusí nasazovat život, se ptá pan Boháč na Twitteru. A je tam anketa a 58% lidí říká, že ne. No, takže, aby jsme si nalili čistého vína, já vám to teďka řeknu, jo, a budu zase, nevím, máme tady úplně jedno, co o mě píšou. Víte, kolik stojí převod přes zelenou hranici slovensko-ukrajinskou? A já mám teďka příslib, že vemu do podcastu Ukrajince, který to tam řekne, já ho neznám, ale jsem řekl, no to mě zajímá. 15 000 euro to stojí. 15 000 euro zaplatí Ukrajinec, aby nešel do války. A tady stále jede válečná propaganda. Ano, Putin je agresor. Nemělo se to nikdy stát. Ale jak dlouho potrvá ta válka? Když Česká republika je tak aktivní a sehnala nějakou munici, no, když to budeme platit my jako daňoví poplatníci, tak bylo by dobré vědět, že odkud ta munice je, za kolik se koupila, aby tam nebyly zase nějaké kšefty, víte, zbrojaři, oni to mají v DNA. Tak když jsme tak aktivní a je tady vlastně dneska lídr Evropy, no tak pan premiér Fiala mohl říct, no hele, Emanuele, no a co kdyby jsme udělali tu konferenci o míru? Co? Když už i sám Zelenský mluví o míru. Fakt chceme třetí světovou válku v Evropě? Fakt to chceme? No tak Emanueli, pojď, ty jsi lídr, dneska jdeme na tiskovku a řekneme to. Proč? Proč ne, když na začátku války se o tom mluvilo, o té dohodě. Akorát přišel Boris Johnson, to je takovej bývalý premiér, já jsem ho potkal asi třikrát a ten dává rozhovory za milion dolarů, jak jsem se dozvěděl, a ten to celé zabil. Ten to celé zabil. No, takže pokud skutečně bude ta válka, bude stále válka, Česká republika stále bude ta válečná propaganda, místo toho, aby jsme mluvili o míru, tak já, mě z toho vychází tak, že rozumní lidé nechtějí válku. Válka je strašná, umírají lidi, ano, Putin je agresor, nemělo se to stát, ano, nesmí okupovat Ukrajinu, ale to, že nikdo, a když už sám Zelenský o tom mluví, že chce dělat tu konferenci o míru, tak když naši jsou takový aktivní, tak dneska mají příležitost. Já chápu, že Emanuel přišel lobovat za EDF a možná si vzpomene na tender Temelínu, kdy bývalá vláda pod vedením premiéra Nečase nechala do finále kvalifikovat ruský Rosatom proti Westinghouse. A když jsem se stal ministrem financí 2014 lednu, tak přišel francouzský velvyslanec a si stěžoval, že Francouzi byli vyřazeni bez důvodu. No, tak já jim přeju samozřejmě hodně úspěchu, ale dneska Evropa moc těch lídrů nemá a jeden z nich je tady, no tak já chápu, že pan premiér to neudělá, ale můžu jednou říct, že jsem mu to doporučoval. No, takže to strašení odvody, povinná vojenská služba. Já bych chtěl jenom upozornit, že ministerstvo obrany vypracovalo skvělý materiál a jmenuje se to Příprava občanů k obraně státu. Řehka nás tady stále straší s tou válkou
ale když, nedej bože, by se něco stalo, tak já nevím, co by lidi dělali. Oni nemají kryt, jak má vláda, kde může vlastně zůstat několik měsíců. Ne, to nemají. Takže tahle příručka by mohla být, si myslím, zavedena ve všech školách, nejenom fakultativně, ale možná by to bylo dobré pro nás všechny a pro naše děti, aby o tom něco věděli. Takže to je bod 4. Bod 5. Proč Česká republika klesla v rámci žebříčku prosperity v Evropské unii z 9. na 14. místo? No, tak pan premiér stále říká, jak je to všechno skvělé, jak všechno zvládli. A já teda nerozumím tomu, když za nás jsme se v prosperitě, předběhli jsme Španělsko a Itálie, byli jsme 9., tak teď jsme 14. Takže už dvakrát Česká republika v tom žebříčku oslabila. Máme největší propad HDP, máme největší propad reálných mest a obávám se, že ještě ty 2 roky vládnutí budeme klesat dál a dál, takže samozřejmě, co jsou ty faktory, ty prosperity? No, investice do vzdělávání, tam nemáme peníze ani pro kuchařky, ani uklízečky, ale za to máme samozřejmě peníze pro tu hezkou holčičku F-35 paní Černochové, už tento rok 15 miliard, no a tak dále, takže můžete si to přečíst. Další bod 6. A to je strašně důležité a bylo by dobré, kdyby vážení spoluobčané jste to poslouchali. Jo? To znamená, ten bod se jmenuje, o kolik reálně všechno zdražilo kvůli Fialově vládě. A je to skvělé, že tahle statistika existuje. A je to vlastně statistika, je to tabulka, která charakterizuje inflaci spotřebitelských cen základních životních potřeb na spotřebním koši 68 vybraných položek. A to podle metodiky Českého statistického úřadu k datu 31. prosince, kdy stejné období předchozího roku je 100%. Nejvyšší růst spotřebitelských cen za léta 2022 a 2023 byl u položek, a můžete hádat, ano, elektřina. Elektřina, kterou platíme my všichni, firmy, živnostníci, všichni z nás. Ano. Je to 120%, index 221,2. A potom je zemní plyn a svítí plyn a nejnižší de facto bezdražení položka je telefonní služby pevného připojení. Vypracoval 29. února 2024 podkladu Českého statistického úřadu. No tak teďka dobře poslouchejte, co všechno se zdražilo a o kolik. Tak na prvním místě, ano, je zemní plyn dokonce, 232, takže o 132%. Elektřina je druhá. Černé uhlí, 190, takže 90%. Hnědé uhlí, 174, takže nárůst 74%. Teplo a teplá voda, aby toho nebylo málo, tak ještě tahle vláda navýšila DPH z vodného a stočného. Takže je to stejné, jak u léku nám tvrdili, že je to jenom, aby měli 2 sazby. No všichni jsme věděli, že samozřejmě to navýšení u všeho bude podstatně vyšší než o ty 2%. No, zubaři, nejhorší minister zdravotnictví už odešel, ten nedělá pro zubaře vůbec nic. A pokud na sítích lžete o zubařích, tak vězte to, že za Adama Vojtěcha jsme dávali dotace na ordinace až 1,5 milionu. A měli jsme projekt 43 zubních center po celé republice, 24/7, placené VZP pro všechny zdarma. To byl náš projekt. Tenhle minister zdravotnictví nedělá vůbec nic. Vůbec nic nedělá. A jenom se chlubí naší prací. Jo, React-EU, 26 miliard, to je naše dílo. 55 miliard do zdravotnictví, naše dílo. No, takže potom, co tady máme dál? Vejce.
Index 162, to je 62%. Brambory, 152, takže 52% nárůst. Cukrovary nám zakázala Evropská unie po vstupu. Jo, věděli proč. Jo. No a brambory, my kdysi, bramborářská velmoc, dovážíme dneska 70% brambor. A proto cena za rok, za leta 2022 a 2023 za této vlády brambory 52% nárůst. Ano? A můžu pokračovat tady ostatními položkami. Takže toto je ta realita. A pokud pan premiér, který říkal, že Babišova drahota v roce 2021, my jsme skončili s inflací 5,3, protože jsme ji zrazili u elektřiny, oni vyhnali až na 18%, za sebou jsme byli dvakrát nejhorší, takže nejdřív za to mohl Babiš, potom Putin, potom Česká národní banka a teďka, když mají některé země už deflaci, tak pan premiér se chlubí, že má nízkou inflaci, ale to není o tom, vážení spoluobčané. Podívejte se, kolik jste za veškeré zboží a služby platili v roce 2021 a kolik platíte teď. A ten rozdíl, to je ta fialová drahota. To je ta asociální jeho vláda, která nám zdražila život, navýšila daně a která je absolutně ekonomicky nekompetentní. No, takže to je ten bod 6. No a dobře víte, že tahle vláda nám stále radí, jak máme šetřit. No, dneska ten zbytečný ministr tady nesedí. Bod 7. Ministři za rady platí 145 milionů. Minister Dvořák, to je ten eurohujer zbytečný, má dvě auta, zaměstnal ještě syna na úřadě vlády, si platí ze státních peněz, vážení spoluobčané, to znamená z našich peněz, daňových poplatníků, si financuje i správu svého webu. No, ale tak já myslím, že je to klasika, ne? Jsme se vrátila tam, kde jsme byli. Ani Vrecionová si taky dělá kampaň do eurovoleb, spolek z peněz daňových poplatníků. A ministerstvo zemědělství to není schopno zorganizovat. Ona má jedného zaměstnance, toho jsou stovky, no, dělaj si s nás randu. Takže tady je článek, nic si nevymýšlím, 145 milionů, politolog Kubáček říká, že nevidím důvod, abychom my politikovi platili jeho stránky, který se nehlásí k vládě, ale hlásí se čistě Martinu Dvořákovi, případně ke hnutí STAN. To je problém. No. Pak ohodnotil přístup ministra vnitra Rakušana, když ho například doprovází nezbytný počet ochranky a policie, a to ve vztahu k veřejnému vystupování ministra je to nekritizovatelné, když však polovina policejní jednotky dohlíží na vystupování v barvách strany, oni mají novou barvu, tu růžovou, aby se zapomnělo na ten organizovaný zločin Dozimetr, tak je to z mého pohledu porušování péče řádného hospodáře a zneužívání veřejných peněz. Nastínil Kubáček. Všechny rezorty společně s úřadem vlády za druhou polovinu loňského roku za externí poradce utratili přes 140 milionů. V minulosti vždycky se snažili samozřejmě dezinformovat lidi, když my jsme byli ve vládě. Když my jsme nastoupili na ministerstvo financí, tak jsme začali například soutěžit právní služby. Transparentně soutěže, ne jak to bylo předtím v té vládě, že to bylo utajené a někteří právníci brali 15 000 korun za hodinu v některých státních firmách. No, takže pokud jsme platili právníky, tak to bylo vždycky za arbitráže, protože na to skutečně nemělo ministerstvo financí ty správné odborníky. No, takže nejvíc se před kapsu plácli ministerstva financí a obrany. Naopak ani korunu za externí poradce neutratil rezort ministra pro legislativu Michala Šalomouna za Piráty. Ten je tady, tak gratulujeme, pane ministře, že jste neutratil, to si ceníme jako daňoví poplatníci. Takže to je ten bod 7. No, bod 8.
Tajné závody rychlých aut se vracejí, co na to ministr vnitra a policie. No tak já myslím, že všichni jsme to viděli, co se tady děje, že normálně si tady na Nuseláku udělali Formulu 1, policie zaspala, další akce bude v Plzni, takže tajné závody, postrach silnic se vracejí, další už budou v sobotu, takže možná pan ministr by mohl na to nějak dohlédnout, když měl takový perfektní přehled o tom, jak to funguje, ta policie, tak tady by to bylo, myslím si, velice hodné. No, bod 9, dovoz plynu z Ruska roste. Tak my jsme tady poslouchali stále, že my jsme byli nebezpečí, bezpečnostní a energetické, co je samozřejmě nesmysl, protože všechno tady zprivatizovala ODS, potom i ČSSD a neměli jsme žádný vliv na to. Kontrakt norský plyn měl Transgas, taky nesmysl. No a těším se, že teď už má pan premiér partnera, má Net4Gas si koupil, tak by mohl udělat ten plynovod Stor, který my jsme chtěli. Poláci to nechtěli, pan premiér to kritizoval a samozřejmě lhal, protože to je jeho styl. Takže pan ministr Síkela si stěžuje, že není solidarita a že Němci navýšili transitní poplatek a že teda na ten plyn, že to teče z východu. No z východu to tešlo ještě předtím, teklo, takže 62% dovážíte, tak nemuseli jste lhát, my jsme vám to vyvraceli, pan Havlíček o tom mluvil xkrát. Místo solidarity, no tak jenom naivní člověk, který neví, jak funguje Brusel, věří tomu, tým různým tiskovkám o solidaritě. Já jsem si to zažil s vakcínami, když nás Merklova zařízla a když jsme se Sebastianem Kurzem bojovali za to, aby jsme dostali tu distribuci spravedlivě. Ano, za těmi dveřmi, kde tam sedí všichni, tam moc té solidarity není. Teďka je, samozřejmě, vůči Ukrajině, ale mezi sebou to často kulhá. Takže pan ministr na té poradě ministru apeloval na solidaritu, tak se těšíme na ten výsledek. Poslední bod, abych moc nezdržoval, je minister Rakušan místo toho, aby jel na důležitou radu Evropy. No tak, víte, co dělal? Komentoval Kohouta Silvra. Další ministr. 4, tam byli ne 3 plus ta paní kandidátka na všechno. Takže Silvr je slavný. No a víte, já nechápu, proč pan ministr vnitra nešel na tu radu. Nějaké keci na Twitteru. Já jsem se na tu radu těšil jako premiér. Proto jsem nechal jmenovat naši vládu 13. prosince 2017, aby jsem 14. prosince 2017 už na ní byl poprvé. Pan premiér se radě vyhýbá, no samozřejmě, protože on nemá tu odvahu bojovat za naše zájmy, takže ten mi nechal tu radu ještě 16.12., když 17.12.21 nastoupil a poprvé tam šel až únoru. Předsednictví, totální katastrofa. No, takže vraťme se k panu Rakušanovi. Takže pan Rakušan tam nebyl, přitom, víte, jaké bylo téma? Schengen. Ano, Schengen. Ta Evropa nám stále něco přikazuje. Teďka nám schvalovala HHC. Co jich do toho vůbec, proč nám všechno schvalují? Zakázali nám pomazánkové máslo, něco všechno, místo toho, aby zvládli Schengen. A ten je jednoduchý. Rozšířit to o Balkán, vzít Bulharsko, Rumunsko, Srbsko a bránit Evropu proti pašerákům lidí a ilegální migraci na moři. Na moři. No, no takže Schengen migrace, ten zrádný migrační pakt, kde nejdřív se pan ministr chlubil, jak je to skvělé, teďka se otočil trošku, no, takže tam nešel. Boj proti obchodu s drogami, ano, obrovský problém. Víte, co se děje ve Spojených státech, co se děje v Kalifornii? To je neuvěřitelné. Jak ta nová droga tam zabíjí a 10 000 lidí umírají. Zdrogovaný a organizovaný zločin. Takže pan ministr neměl čas, protože dělá tu kampaň teď,
snaží se, aby lidi zapomněli na STAN, dozimetr, organizovaný zločin, aby zapomněli na to, že vlastně odvolal ještě policejního prezidenta ještě dřív, než byl ve funkci, že vlastně dosadil nominanta dozimetru na rozvědku, velice mocná rozvědka. To je ta, která se zapatlala s tou kampeličkou a která dělala různé věci, něco o tom vím. No, takže pan ministr nemá čas, komentuje Kohouta a tam poslal nějakého pana Hendricha. No, prosím vás, pan Hendrich, to je jako typická nominace této vlády. Jo? Takže kámoš z Kolína, Lukáš Hendrich, nastoupil s panem ministrem a jakou má kvalifikaci? No, asi takovou, že podnikal. A víte, kde podnikal? No, hlavně podnikal za peníze Středočeského kraje. Jo, takže tady má nějakou firmu, Tvořivý duch SRO, vymazaný majitel, Hendrich, byl vymazán 5. ledna 22. No a registr smluv, je tam 8 smluv a má smlouvu z Galerii Středočeského kraje, příspěvková organizace, 339 tisíc, a potom Úřad práce, no, krajská pobočka, Příbrami, Kutná Hora, no, tak víme, kdo vládne na Středočeském kraji, STAN samozřejmě, takže tohle je ten reprezentant, který šel hájit zájmy našich občanů na Evropskou radu ministrů vnitra. No a ten pan Hendrich, ten rozumí tomu podnikání, asi i tím dotacím, tak si představte, že to je takové symbolické, že sedí ve firmě ČP Guarding. Guarding, guard jako hlídat. Alebo, jo. A víte, co má na starosti ta firma? Převoz peněz pro Českou poštu a fyzickou ostrahu. Takže to je taký symbol. No, sedí ještě v nadaci ČEZu například, to je zajímavý, a sedí v dozorčí radě České pošty. No, tam je kšeftu a kšeftu. No, už jsme na to zapomněli, jak jsme o tom debatovali, kolik peněz se tam dá, jak se to restrukturovali, jak se budou prodat ty nemovitosti. No, jenom víme, že Česká pošta nefunguje dobře a že tam mají ty pošťačky málo peněz, takže sedí i v České poště security. Tak tenhle člověk se stál náměstkem ministra a zaskakuje za pana ministra, který nemá čas na důležité věci pro naše občany, protože je na té kampani růžové, tak tam chodí místo ministra. No tak já myslím, že k tomu není potřeba co dodat, ale já jsem rád, že Silver byl hvězda tento týden a snad tomu ještě není konec. Děkuju za pozornost.